Tak, dobrý den. Zdraví vás avatárek Lexon. Já si tady jenom zkouším. Teď je noc. Něco jsem upravoval v Matmosu, chci si vyzkoušet v praxi, jestli to funguje. Jinak objevil jsem tady docela takovej zajímavý bug, jednu chybičku, už jsem to řešil s Milanem. Myslel jsem, jde ohledně tady ty jabloně. Stalo se mi, že prostě najednou všechny jabka byly zelený a nezrály. Strašně dlouho nezrály. Myslel jsem, jestli to není nějak upravený v tomto modpacku, že by jako třeba byl určitý počet zracích cyklů a konec, nebo by se ten strom nějak zazimoval a začal by plodit zase později, nevím. Nicméně zjistil jsem, takže pro všechny, komu se to stane, že když sklidíte to jabko takhle, že vám vypadne z toho stromu, tak je to všechno v pořádku a to jabko bude zrát znova. Ale je tady chybička, když to uděláte třeba torčkou, tak to jabko zmizí. Já jsem si myslel, že se instantně přenese do inventáře bez toho, aniž by skočilo ven, ale není to tak. Ono tady, jakoby na serveru tady visí pořád na stromě, akorát, že já ho nevidím. Takže bacha na to, ono pak, jo, ale když na to kliknu, tak vypadne až teprve potom. Ale vy ho vidíte jako nezralý, takže vy o tom nevíte, že tam pořád je, až když se odlogujete. Takže taková malinká chybička, raději ty jablka sklízet holou rukou. Po případě něčím, co na tohle nemá vliv. Jako asi i itemama, který se dají nějakým způsobem placenout. No to jsou asi všechny. No prostě radši rukou, tak. Já si to tady odložím. V tomhle díle bych tedy zkusil něco jako Tinkerspec. Tady jsem si udělal místečko, trochu jsem to ještě upravil, tady mám místečko ještě na další zařízení. Doufám, že teda je veliký 3x3. Jde o Blast Furnace. Tady mám takový ventilační otvory, aby mi to odvádělo vedro ven. Jsou to jenom vyčizlované technické bloky. Z toho mám udělanou i tady tu podlahu. Zatím takhle, tady jsem si udělal kraftírnu. Jinak za kamerou jediný, co jsem dělal, je, že jsem tady stavěl ten baráček a to je vlastně všechno, ani jsem nebyl dole kopat. O, vlastně možná jo, a mám kyblíček lávy, našel jsem tam jednu kostku lávy, tak jsem si ji vzal do kyblíčku, ta se nám bude v tomhle díle hodit. Tady mám něco jako umělý osvětlení prozatímní, abych nemusel mít ty torčky plásnutý přímo na zemi. Tady mám i něco jako ventilátor, aby se mi tady dobře kraftilo. Nevýhoda tady těch bloků, nevím, jak je to řešeno. Jsou to tady ty bloky, Technical Blocks Chiselu, jinak výroba jejich je docela snadná. Potřebujete vlastně 4 železa a 5 hladkých kamenů, dostanete 32 bloků, což docela jde. Sice železa nemám moc, ale tuším, že 12 z těch želez jsem na tohle obětoval, abych tady neměl furt jenom kobl, takže už začnu i s nějakými hezčími bloky. Funkce toho bloku je i tady ta, když si ho vyčizlujete, tak máte tady ty variance, jinak bacha třeba na tenhle ten blok, on je transparentní, vidíte tam jenom ty čárky, ale když ho vykopete, tak se zničí, takže je to něco jako sklo asi. Já mám tady ty bloky na tuzem a ventilace větrák je třeba tohleto. Akorát, že nevýhoda je, jednak to má texturu ze všech stran, takže to může vypadat prazvláštně. A nevýhoda je, že on má nějak, ta textura má nějak natvrdo definovaný souřadnice, kde má být položena. To znamená, já jsem chtěl třeba ten ventilátor udělat, tady jsem si udělal nějakou plošinu 11x11, chtěl jsem ho udělat přímo nad středem, což je myslím tady, ale i když ty bloky začnu pokládat sem, tak prostě hra na větráku bude vždycky tady. Tady bude vždycky střed toho 9 bloku, jakoby je to daný, nevím, jestli to je nějak souřadnice a mapy. Prostě ať pokládáte, jak pokládáte, tak vždycky se ta textura bude napojovat tady v těch místech. Takže tady by byl pak další větrák, 3x3, vedle další a další, ale kdyby ho chtěl o jeden šoupnout, tak to bohužel nejde. Nebo nevím jak, možná by to šlo přes nějaký editor, nevím, ale nebudu to řešit. Já stejně tady do budoucna chci mít sklo. Chci tady mít sklo kvůli tomu, abych tady měl denní světlo i, abych viděl, jak je venku. A i kvůli tomu, abych tady měl takový ty bručivý jeskyní zvuky, takže myslím si, že tohle tomu zabrání, když tam bude přímý výhled na svět, na nebe. Jo, takže žabky kuňkaj.
Jo, ale jenom. Jo, je to tak. Zdá se, já jsem tam měnil dosah té detekce těch letninů. Takže až když se přiblížím na nějakých, já nevím, 7 bloků, tak se matmos přepne na nějaký bažný režim. Já tady schválně zkusím nechat tady ty 4 letniny a uvidíme. Podobně jsem si upravil i end, takže když já sem dám. No, vlastně to bude fungovat taky, když budu blízko těch endstoneů. Ale to ještě doupravím, ono to jde pak ještě fixnout, že to jde vypnout úplně. Možná, že to jde vypnout přímo na detekci jednoho bloku, že až když na něj vlezu, že se zapne jiná atmosféra. Jo. Teď už to je v cajku, zdá se. Tak. No a vrhneme se tedy na kraftění a ještě než se na to vrhneme, tak já jsem si vzpomněl tam takový menší renon z minulého dílu. Spousta z vás si toho všimla, napsali jste mi do komentářů. No, já už mám hodně provázků. Jde o ten autoripair. Já jsem tady tvrdil, že maximum je 4, ale nevšiml jsem si, že jsem měl vlastně jenom 4 modifíry, takže jsem lhal. Pak jsem to ještě do toho videa doplnil jako textový popisek. Jinak tedy ty modifíry, nevím, jestli je to neomezený, mně se podařilo, jsem to testoval v kreativu, udělat nástroj z 10 modifíry, šlo tam dát prostě autoripair 10, pravděpodobně, kdyby nějakým způsobem byste dostali na nástroj modifíru víc, tak by to asi pokračovalo, takže to bude možná neomezený. Takže prostě těch autoripairů se tam dá nasázet podle volného počtu vašich modifírů. Jinak děkuji tedy Tomáši Martinu Novýmu, který mě na to upozornil jako první, pak ještě Lukáš Bony, Milan mi to tam myslím i psal. Takže díky za upozornění, upravuju to, nebo dávám to na správnou míru, nebo jak bych to řekl, ale to je jedno. A ještě chci poděkovat, i tady čtu v komentářích, Jan Sotona, já jsem tady říkal, že tady ta truhlička jde rozdělit právě na 9 malých, ale ono to funguje i s klasickou truhlou. Jo, takže to není funkce týhletý velký truhly, jde to i s normálníma, jinak zpětně pak i těch 9 malých, já už jsem je zase skraftil dohromady, když je zase dáte do craftingu, tak z toho získáte zpátky klasickou truhličku. To samé, když rozkraftíte tuhle velkou, dostanete 9 malých, když dáte dohromady, tak vlastně tu velkou přeměníte na tu normální truhlu. Takže když byste se jich chtěli zbavovat, tak tímhle způsobem jdou předělat na normální truhličky. Jinak ještě hlavní výhoda téhle truhly, a taky i jedna hlavní nevýhoda je v tom, že já tady mám třeba ještě jeden crafting. Když já si sem dám, já to udělám třeba tady, takhle crafting, anebo já ho dám rovnou i do země. Tak, výhoda té truhličky je v tom, že vyplňuje, no, tak takhle, vyplňuje celý blok, to znamená, že vlastně nevidíte, to se mi vždycky nelíbí, jak já to používám v těch Tinker's Construct pecí, anebo třeba i tady, že vlastně kolem té truhly vidíte dál, vidíte ty stěny toho bloku, takže já to pak většinou musím řešit nějakým hezkým šutrem, abych tam neviděl cobblestone a tady ta truhla prostě zaplácne. Má velikost jednoho bloku, není menší, takže krásně zaplácne tu mezeru, takže se chová jako plný blok. Ale nevýhoda je, že neumí pracovat tady s tou crafting station. Obyčejný truhličky, jo, když lezete do truhličky, vidíte tady inventář nějaký. A tahle ta to neumí. To je škoda. Jde napojit na dvoučestku, nebo nejde? Já myslím, že jde. Já to zkusím tamhle u tý. Takže to si myslím, jo, tak nejde. Aha. Takže i když je dáte vedle sebe, takže můžete sázet pořád vedle sebe, udělat si třeba z toho podlahu a každý blok se chová jako jedna malá truhlička. No, takže nevýhoda, že to neumí pracovat s tímhle stolečkem. Tak jsem to vyřešil teda obyčejnýma truhlama, pak to nějak ještě podezdím, udělám tam nějakou podlahu pod tím, ať tam není takhle vidět do toho mýho rádoby sklepa, prozatímního, kde zatím nevím, co budu mít. Chtěl jsem to udělat trošku, že bych třeba ty truhly, že bych ty stolečky napojil k sobě do čtyřky, ale ono to má pak problém s navazováním na ty truhly. Pak se mi stávalo, nikdy se mi nepovedlo donutit každý ten stoleček, aby šahal jenom do své truhličky. Vždycky, když jsem dal ten čtvrtý, poslední, tak to, když byli přímo vedle sebe, tak ten čtvrtý si šáhnul do té první truhly a tu svoji ignoroval.
takže nedalo se to nějak tomu říct prostě, který stoleček má se napojit do jaký truhly, takže jsem to takhle oddělil, tak je to zatím takhle, nevím, jestli budu využívat všechny. Moje představa je zatím, že tady budu mít nějaký hlavní věci, tady budu mít třeba nějaký bio provázky a takový, tady nějaký luty a prostě, když budu chtít, můžu tady rovnou kraftit. Je to zapuštěný v podlaze, takže uvidím. Zatím to takhle nechám, pak přejdu i na nějaký třídící systém, tady chci mít někde stěnu, asi tady někde stěnu z barelů. Tu plošinu ještě asi rozšířím, chci tu budovu hnát někam tímhle směrem. No a tak asi to by stačilo na to kecání a já bych začal dělat něco užitečného, třeba to, že si rozkraftím tuhle truhlu a udělám si z ní normálně, aby se mi stákla. Teď ještě budu asi používat ten decrafting, jsem na něj zatím zvyklý. A zkusíme si tedy udělat, mám tady nějaký suroviny, nemám tady nic, zkusíme si udělat Tinker's Construct Pets, protože si chci udělat knepsek. Takže tak, já teď přemýšlím, jo, tady mám ty věci. Takže nějaký cihličky jsem si přepálil, zjistil jsem, že mám poměrně nedostatek písku, ku podivu, takže fakt jeho málo. Já jsem někde měl ještě ukraftěnou jednu část, a tady mám taky tu truhlu, tak já ji taky předělám. Jo, tady smeltery controller. OK. Takže uděláme obyč truhlu. Já si asi zrovna nevím k sobě, tady ten technický blok zatím, ten mi jeden zbyl, tam to jsou taky přečizlované technické bloky, takže všechno, co je tady hezký a není to stone, je ten technický blok. Tak a já si jdu tedy kraftit, budu potřebovat nějaký sklo. Nevím, jestli to půjde kraftit přímo z tohohle. Jo, půjde. Takže sear tank. Pak budu potřebovat. Já se mrknu, tam se něco kraftí z tabulek, že jo? Já tady někde mám knížku. A až já ji najdu, mám ve knihovně, jasně, tak se podívám, abych tady neplácal. Tady. Cihly máme, jo, výlevku, jasně, a ne, tak z tabulek skla zatím ne, tak normálních kostek skla. Není to v původní verzi z tabulek? Já si teď nejsem jistý. No, nicméně potřebuju tady na jeden skleněný blok 6 cihel a tady 4, jo, ale zase nemám moc skla. Já si chci udělat hodně tady těch bloků. Jednak to jde použít jako stěnatý PC, jednak si do toho zatím můžu nosit lávu, protože tady bude trošičku problém s lávou a s přenášením. Takže když budu mít hodně skla, tak můžu kraftit tohle, když budu mít hodně cihel, můžu kraftit to, kde ušetřím dvě skla. Dobrá, tak určitě si udělám několik i obyčejných cihel, určitě si udělám cihel, těch bude asi dost, no když na to písek potřeba taky. Ani nevím, jaký je rozdíl mezi tímhle a tím druhým. Asi jenom ve vzhledu, si myslím. Seed Windows a když uděláme tohle, Seed Glass. Já bych se asi spíš hodil ten glass. Já si udělám takhle zatím jenom dvě. Dva glasy. A co potřebuju? Potřebuju výlevku, těch bude potřeba taky dost, ale zatím mi bude stačit jedna. Ještě udělám pár těch cihel. No, já je udělám ještě asi z jednoho steku. Abych neudělal nějakou blbost, nějaký cihličky mám, takže tohle máme, kontroler máme, výlevku máme a to by mělo k funkčnosti snad stačit. Takže ještě zobáček, já jsem v žádný vesnici nenašel ani právě ty jejich pícky, ty Tinkers Constructový, takže já prostě všechno musím dělat poctivě od nuly. Ne, že by mě to mrzelo, ale těch pár cihel navíc, co bych si mohl ve vesnici vykopat, by se mi hodilo. Tak, uděláme si dno. Já si začnu z téhle strany.
Zatím asi nechám to minimum, který mi to umožní. Možná, když to udělám takhle, ať to pak nezapomenu, že to tam nemám. A minimum by stačilo, si myslím, že jenom jeden blok, jestli to jde, nevím. Ale mám dost cihel i na tohle, takže v pohodě. Jo, a tady už udělám teda nějaký ovládání pece. Kontrolér, tady dáme tedy. Ono by to palivo mohlo být i nahoře. Já myslím, že ne, že to musí být v řadě s tou kontrolní, co? Tak takhle jsem to nechtěl. Jinak tady ten krumpáček s tím autoripérem je fakt super. Jo, už jsem myslel, že se mi to rozbilo. Tady to vlastně všechny ty prostory jsem začišťoval tím krumpáčem. Několikrát jsem překopával i ty podlahy, protože jsem zkoušel různý druhy bloků. Vždycky se mi ho podařilo rozbit tak do jedné třetiny. Pak jsem tady třeba pokládal ty bloky, on se mi stihl zatím opravit, takže fakt super. Tak, takhle, ne, to jsem nechtěl, to je jedno, tak dáme cihlu a když tam plácnu tohle, tak se nesepne. OK, takže tahle nádržka na lávu musí být tedy v oblasti té pece, tak já ji dám prozatím sem, nebo že bych to ovládání šoupnul někam dál. Ne, nechám to takhle. Jo, už se to zapnulo, už to funguje. Takže nálevku máme. Já si sem dám rovnou ten kyblíček s lávou. Tady ten ještě vylévací otvůrek si prozatím šoupnu sem. Měl by tady taky fungovat. No a už máme na prvních 9 věcí. Takže já si tam dám rozstavit určitě nějaký železo. Tady už se konečně začnou dublovat ty suroviny. Možná 6 by mohlo stačit. Budu si potřebovat udělat tedy i nějaký. Já teda nevím, jak to bude spotřebovávat lávu, jestli ono. No, já tam dám zatím jenom 3, než si to tady není upravený, že by to třeba žralo víc lávy. Protože třeba ta botanie je upravená, že ty věci, ten crafting těch věcí potřebuje víc lávy než normálně. Takže železo se nám tam taví a já budu potřebovat aluminum brás na šablonky. A to se dělá, to se dělá. Jo, to se dělá. Tady takhle, molten copper a molten aluminum. Je to tak. V knížce je napsaný i poměr, kopru máme poměrně dost, aluminum. No, já tam využiju ten gravel. Já se přece jenom ještě teda podívám do té knížky. Myslím, že to je 2 ku 1, 3 ku 1. Podle obrázku to vypadalo jako 3 ku 1, co? 3 alumina, 1 kopr. 3 ku 1, jasně. Takže než si zničím lávu, tak si tam dám 3 alumina, 1 kopr. Už to pracuje. Nějak pomalu, ne? Možná se mi to jenom zdá, jo, jede to. Asi se mi to jenom zdá, že to je pomalý. Tak, já si sem dám prozatím tenhle stoleček. A na knepse, když se podívám, je potřeba aluminum brass ingot nebo zlatý ingot a iron toad rod. Takže já si možná tady ty stolečky pak i přesunu někam blíž k peci, ať sem pořád neběhám. Co tu máme? Toutrot nemám, nemám ani šablonky, takže já si nejdřív udělám šablony. Zatím dvě, teď mi jde jenom o ten toutrot, je to ono. Jo, je to ono. Jo, jasně, dokud to neseberu, tak to nevycraftím, takže se můžu podívat. Toutrot chci, ostatní věci zatím ne, protože nemám Toolforge, to je ten vylepšený stoleček kraftící, takže by mi byl k prdu. Nebo ty ostatní šablony by mi byly k prdu, takže zatím to nechám jenom takhle, potřebuju tedy jenom Toutrot, potřebuju ještě udělat odlíci šablonu na ingot,
šablonu. Já tady možná, i když ono by to šlo možná i tou cihlou, že bych dal přelít cihlu. Jo, molten aluminum brass je dole. Udělá nám to šablonu na ingot. Jo, máme šablonu na ingot, takže si odleju zrovna jedno železo, nechám tam tavit další železo, třeba tři. Jeden ingot, já tam nějaký ještě železa mám, ale když už jsem, je, tak, a tak už si ho nechám na ten knepsek. OK, ale chtěl jsem tedy jeden ingot železa. Ten si rozeberu na jetty a odleju si, jestli to tady jde, i šablonu na jet. Ono se to možná bude hodit. Tady ty suroviny budou cený, takže se mi možná bude hodit mít i šablonku na nugetky. Já se jenom mrknu. Jasně, hudba je vypnutá, protože jsem si tady kopal a poslouchal jsem si svý. Tak, aluminum brasu máme 5, to by zatím stačilo, koukám, ta láva ale fakt jde nějak rychleji než normálně. Asi jo, asi to spaluje víc lávy, takže tady láva bude docela cená. Takže tady bude boj o nedr. Takže máme tohle, toutrot chci, ten si musím udělat nejdřív z koblu. Takže toutrot, šablonka. Tohle si překraftím zpátky do ingotu. Tak, co ještě budu potřebovat? Určitě budu potřebovat jo, šablonu na tohle. Železa máme dost. Takže já tam zrovna asi odleju i ty železa. Dvakrát. Tohle můžu vyhodit, to mi připomíná, jak se kraftí trešken. Doufám, že ten normálně hladký kámen, truhlička, kobl. Takže hladký kámen, truhlík a cobblestone. Super, máme odpadkový koš, který já si dám, zatím nevím kam. Tak zatím třeba takhle sem. Vyhodíme to. Jedna tyčka, druhá tyčka, na to je potřeba tři ingoty na tu jednu tyčku. Jo, chtěl jsem si taky ukraftit ten metok lepší, ale když jsem vlastně kopal jsem pár chodbiček dole, tak jsem tam nacházel hodně tady těch safírů. Předtím jsem měl ten rubín, měl jsem ten peridot je lepší. Safír má asi stejné vlastnosti jako rubín, minimálně pro ten, pro tu tyčku, že prostě ta tyčka se vyplatí dělat, ne tyčka ne, ta kopací hlava se vyplatí dělat z peridotu, má větší rychlost. Myslím teda, že to bylo v rychlosti. Tady. Toutrot kobl, dáme si šablonu na hlavu. Takže durabilita 512, mining speed 8. A tady je 8,75, jo. Takže z peridotu je to zatím lepší, tohle má stejné hodnoty jak ten rubín, ten červený. Nicméně, vzhledem k tomu, že já jsem našel hodně těch modrých, tak já bych si chtěl udělat, já si udělám asi i tady tu tyčku opět, ten metok z nějakého lepšího materiálu, to znamená ze safíru v mém případě. Určitě to bude lepší než ten kamenný, takže potřebuju tohle, potřebuju tohle, potřebuju tohle. To si udělám rovnou i dvakrát. Ono se to ještě bude hodit. Možná i na nějakou šavličku pak, na něco. Škoda je, že tady nejdou ty části těch zbraní nebo těch nástrojů měnit. Ale spoj myslím, já to schválně zkusím. Jo, nejde to, není tady ta iguana Tinkerstvík, nebo jak se jmenuje ten mod, ten co leveluje zbraně a ten právě umožňuje, nebo co leveluje ty nástroje, ten umožňuje i měnit jednotlivé části, takže to tady bohužel nejde. Takže jakmile ukraftíte tu věc, tak
už ji takovou budete mít na pořád, akorát tam měníte ty modifíry. Počet modifírů a to, co si tam za ně vložíte. Takže máme safírový metok, motičku, lopatku, sekerku, 1075, mining speed 8,8, nebo 8, jo jasně, ono to bere 8 a 8 a harvest level, redstone a redstone, ono to bere jako asi jedna část a druhá část. Zřejmě jako lopatka a sekerka, jasně, tyhle dvě části. Takže kdybych dal jedno ze zeleného, tak by jedno mohlo být rychlejší, ale to teď nebudu asi řešit. Sice bych mohl tu sekerku, no nevím, jak by se to pak opravovalo, pravděpodobně za tu dražší surovinu, ale já si tam pak dám tři modifíry, tak si tam dám taky ten auto repair. Takže máme tady ten metok, kamenný má 180 nebo 190, jo, něco je použitýho, něco jsem používal asi sekera, tak jedno je použitý víc, jedno míň. Dobrá, ale i tak necelých 200, tady to má přes 1000, takže fajn. Takže já tady ten metok zatím dám sem do truhličky, kdybych náhodou někdy potřeboval nutně a neměl bych nic. Tak, truhličku mám. Tak já si to asi zatím dám sem tu dvoučestku, právě kdyby ta velká truhlička šla teďko spojit do dvou, a když nebyla by to podmínka, bylo by to lepší, tak bych tam takhle kolem neviděl na tu podlahu a bylo by to krásně slitý s podlahou, nevadí. Takže tohle si sem odložím, tohle si sem odložím, tyčku si vezmu, šablonu na tyčku dám zatím do truhličky, dám si sem i pár těch cihel, co tu mám. Černý cobblestone zatím přečizluju na obyč, ať se mi to stákne. Co potřebuju teďko, je, než na to zapomenu, tak si udělám šablonu na ozubený kolečko. Šablonu, aha. Jak se dělá tedy, to se odlije kamenný ozubený kolečko. A to se dělá jak? Dejme tomu, že bych chtěl, v čem ono je, no. Potřebuji nějaký recept, kde je ozubený kolo. Vím, že jsou tady změněný, jak ono se řekne, i to ozubený kolečko. No, přiznám se, že fakt nevím, co když dám takhle jenom prostě cobblestone do kříže, tak to neklapne. A co ten starý recept? Tyčky, já nemám tyčky dřevěný, asi ne, já jsem je zdělal na ty šablonky. Takhle je dřevěný. Wood gear. Takže gear. Tady bude třeba bronzový a potřebuju tuhle tu šablonu. Takže kamenný kolečko se odlije, nebo jakýkoliv. Kromě asi dřevěnýho. Pravděpodobně. Jo, takže dřevěný obehnaný koblem. Jo, OK, ne. Až teď je to OK. Takže máme stone gear, já si sem odložím zase věcičky. Tyhle ty přetahovací suroviny zatím se nechám tady, pak si asi přetahám tamhle blíž k peci. Takže si ještě odleju šablonu na to ozubený kolečko, abych na to nezapomínal. Kdyby mi pak došlo všechno. To se mě bude hodit, protože tady ty kolečka nejdou kraftit normálně, tady se to kraftí všechno přes Tinker's Construct Pets. Takže ta nás bude v této verzi Infinity Evolve provázet celou hrou. Ne jako v tam těch verzích, kde jste prostě Tinkerst využili na první nástroje a pak většinou už vás nezajímala. Kamenný kolečko, já ho asi vyhodím. Tak a ukraftíme si tedy knepsek a to bylo takhle, nebo ještě nějak jinak, ještě v tom byla nějaká truhlička zamotaná, nebyla. Máme knepsek, což je super. Takže teďko máme už další úložní prostor. Bezva. Jo.
Pak ještě bych se zaměřil na ty věci Stinkers Construct. Ne. Takhle. Na ty oblékací části, protože tady i brnění železný je složitý, nebo ne složitý, ale horší na výrobu. Jediný takový nejjednodušší brnění asi dřevěný nebo oblátěný. Ale já bych zkusil právě tady ty věci. Jednak mají další funkce. Aluminum ingot. Ty bodky by se mi možná i hodily. Dávají protection 6%. To se vypočítává asi z toho brnění, co mám na sobě. Takže já si udělám alespoň to dřevěný. High jump, tam je potřeba enderperla, tak to zatím ne. Vesta. Aluminum ingot, vlna, kůže. Tady ty brýle. Asi ne, protože... No, oni přidávají taky protection, tak uvidím. Protože mají zoom, který já mám od Optifine. Ha. A rukavici určitě taky časem, teď ne, protože na ně nemám stejně moc redstoneu, ta se pak vyžene redstonem, abyste měli hást, abyste rychleji kopali. Tenhle opasek, jo, ten si chci zkusit, jak tady funguje v té verzi, jestli je ještě zabugovaný nebo ne. Takže dva aluminum ingoty, bodky, jeden aluminum ingot, a takže čtyři alumina. To znamená dvě orečka. Máme tam ještě dost lávy. No, já si myslím, že ne. No, tak jsme bez lávy. Takže fakt je tady to omezený, protože vím, že na jeden kyblíček lávy jsem dřív mohl slít spoustu. Ono to ještě jede, ale... Slít spoustu oreček. Takže tady to bude taky trošičku skrouhnutý, nevadí. O to to bude zajímavější, ještě to jede, že by. A teď už došla i graficky, tak já si myslím, že teď se to stopne. Jo, stojí to. Jinak jsem se tady trošku coural po okolí. A když se podíváme... Jo, já musím vylíst někde, kde vidím... na vnější mapu, ať to nemusím přepínat. Tak jsem tady někde našel lávový jezír, koukám, tady je taky nějaká láva, tady to je jenom z jednoho bloku láva, tohle asi to samý. Jo, tadyhle myslím. Jsem si tak nějak procházel, tady je meteor, uvidím, jestli se k němu dostanu dřív, než mi ho někdo vyčoruje. Takže tady je lávový jezírko a to mi připomíná, že bych si chtěl taky prozkoumat okolí, ale to už asi bych nechal do příštího dílu, bude to jako průzkumný díl, protože potřebuji sehnat slime ostrůvek. Já ho možná i to, já tady ten střihnu, ještě si tady ukraftíme dřevěné oblečky, jestli mám dost dřeva. Nějaký, jo, ale ono se to kraftí z asi surovýho. Jo, dveře na sebe neoblíknu. Zajímavý recept na dveře. Aha. Aha. Tak to ani nevím, že to ve hře je. OK, nicméně to teď nepotřebuju. Udělal jsem si carpentrový dveře, betonový. Takže to je jak vchod do obchodňáku. Uvidíme, jak to pak předělám do budoucna. Takže já to teďko střihnu, za kamerou si seženu alespoň trochu dřeva, ať mám alespoň základní obleček. A v dalším díle já to asi možná zveřejním najednou, nebudu to odkládat, jenom to prostě rozdělím. Tak ten bude průzkumný, pokud to někoho nebude zajímat, tak se na ně nemusí ani koukat. A tak, takže střih a u dalšího dílu se na vás budu těšit. Naschledanou.